Zdar, já vás vítám u našeho úplně posledního videa s názvem Rudá Mantikora. My jsme právě dohráli druhou kapitolu a teď už před sebou máme jenom závěrečný pokec, kde rozebereme nějaký nápady, postřehy, jak co mělo být, jak co nemělo být, co se zvrhlo, na co vůbec nedošlo a tak dále. Taky tady bude nějaký děkování a slzičky a plácání se po ramenou, však už to znáte. Tak uprostřed máme bose z posledního fightu, nechám ho tam, takový kámoš, aby na nás dohlížel. Tak jo, přátelé, začnu rovnou od vás, jestli máte něco na srdci, co byste chtěli třeba ještě objasnit, nebo jaký vůbec z toho vlastně máte, začneme asi takovým jako obecným, jaký z toho máte dojmy a pocity? Lázlo. Celku dobrý, jo, dobře. Ne, promiň, tak vy nikdy nemluvíte, tak pojď Ametrin. Vím, ještě si vzal slovo, tak pojď. Ne, mě to bavilo hodně, ale je pravda, že mě to bavilo jako trošičku méně než první kapitola. Ale i tak to bylo skvělý. Akorát to bylo těžší, to vyšetřování mi přišlo. Přišlo mi, že nás v tom necháváš občas víc koupat, že nám neradíš tolik jako při první kapitole, takže to bylo, že fakt člověk občas nevěděl, čeho se má chytit vůbec. Mm-hmm. Mě právě bavilo, no, že to bylo opravdu jako vyšetřování, no. Že člověk musel fakt jako vyslýchat svědky a nevím, všechno možný, hledat stopy. Pojdej. Já bych asi navázal na Macešku, nebo Ametrin, že jednička mě bavila víc, ale za mě to bylo asi tím, že ty postavy v jedničce tak byly víc semknuté, než jakože tady. Ale já jsem to přitom chtěl hrát takhle, že byl prostě ten dvojitý agent, ten grázl, který prostě má nějakého šéfa, kterému podává informace a chtěl to prostě tu skupinu, nebo vlastně Duho nějak rozeštvat, nebo ne rozeštvat, ale aby do toho házel ty vidle. Protože byl pořád přesvědčený, že prostě něco tam jako neštýmuje. Mě to právě bavilo, že prostě speciálně, že jo, Ozdrev vlastně nemohl kouzlit, že jo, nemohl dělat, aby se neprozradil moc a tak, takže mě to se mi jako líbilo. Jako. No, pak ta dynamika jako těch postav byla, se mi právě jako líbila. Mm-hmm. Jo. No ale zase ta jednička byla taková jako na srdíčko víc. Taková prostě emotivnější, nebo jak to říct. No, tím, jak tam byly ty tři postavy, které se vlastně měly rádi docela, že jo. Teď to bylo takový víc profesionálnější. Řekněme. Než jsme začínali, já jsem dával jako Lázlovi na výběr, já jsem mu psal, že bych samozřejmě byl rád, kdyby se toho držel a kdyby opravdu tomu Alériovi ty zprávy dával, ale říkal jsem, jako když se otočí a dá se jako na vaši stranu, že to je jako jeho rozhodnutí, ale že by bylo jako fajn, kdyby tohle držel a já jsem za to Lázlo rád, že to prostě vydržel a třeba ten rozhovor tady v té poslední epizodě mi přišel jako úplně skvělý, prostě jak se to jako naprášil. No. A jak to vlastně celý se jako Mně přišlo strašně super, mně přišlo strašně super, že vlastně jak jsme tam našli toho Aléria v té budově, tak vlastně ty role se trošku otočily, jak vlastně na mě jakože Ozdrev mířil to zbraní, tak teďka jsem byl jemu za zády a před ním byl ten Alérius, takže to bylo úplně super. Mě to hezky vrátil. Ano, já jsem si tak myslel a teďka jsem na koni zase já. Já se ještě vrátím k tomu, co říkala Maceška, ohledně toho samozřejmě, že jednička byla lepší. Samozřejmě my jsme tam měli, jednak jsme měli o hodně víc dílů, víc času, no vůbec na nějaký to provázání těch vztahů. Všichni tři jste táhli za jeden provaz. Celkově v té jedničce jste byli tak jako furt tažený tím příběhem, že tam furt jako... furt vás to tahalo dál a dál, nutilo vás to jako pokračovat. Měl si pravdu, že tady ve dvojce jsem to měl postavený tak, že jsem opravdu čekal čistě na vás, co uděláte. No to bylo i v té jedničce, že jsem čekal na vás, ale furt tam bylo takový jako, že když jste něco našli, tak jste za to dostali odměnu v podobě třeba jako důkazu, který vás posouval dál. Tady to prostě bylo fakt jako vydřený, no. Tady to bylo... náročnější. No, v jedničce totiž byly i takový jako boční scénky, jako třeba
ten z té společnosti Kočárový, co mě tam balil, nebo tam byla ta Didi, že jo, paní Vakvérová, že tam byly takové jako věci, které se netýkaly vyšetřování a tím to dávalo taky jako vibe, takový jako citlivější, nebo jak to říct, romantičtější. Rozumím, to máš pravdu, ale my jsme skoro všechny NPC jako pohřbili a zazděli, no, jako paní Vakvérovou a Didi a to. Ale vím, kam tím míříš a máš asi pravdu, no. Ale někdo to třeba jako naopak ocení víc, že to je o tom vyšetřování, že je ta linka jasně daná a nikam se neodbíhá, neřeší se nějaký blbosti kolem. A to. Jo no. Já jako s tím jsem měl trochu jako problém, tak často se prostě jako fakt stávalo, že jsme se dostávali jako na mrtvej bod a bylo jako ticho a bylo tápání a nevědělo se co dál, což jako asi nevím, jestli jako působí úplně dobře, ale tak budíš, no, stalo se. Jo no. Jakože té jedničce, jak říkáš, nebylo tolik mrtvých bodů, anebo když tam bylo, tak aspoň jsme věděli jakože o tom případu, jak se bavit, nebo o čem přemýšlet. Tady jsme fakt jako nevěděli, ale zase na druhou stranu mě to nějak nevadilo. Jakože, ale pro ty diváky jako to bylo asi jako... Pardon? Že mi to bavilo taky, ale fakt, že občas jsme neměli co říct. to je napad. Jasně, no. Jako, vy jste si to třeba jako taky hodně zkrátili tím, že jste vlastně vůbec neřešili tu druhou vraždu, že jo. Tam je prostě taky ten rozkreslený prostě strom a co všechno budeme řešit a vy jste to vlastně úplně celý skipli, že jo, vy jste našli 2 ty kostry. A vy jste prostě furt řešili jste furt jenom tu jednu a tu druhou jste úplně vyignorovali a celá tady ta linka to nebylo prostě, čas, no. Prostě byla pryč, no. To je pravda. To zkomplikovalo ale jenom ten Orkův incident, podle mě, ne? Jakože s tím Radešem. Teď nevím, jak to myslíš. Protože my jsme zašli potom hrozně spěchat, že jo, aby jsme to dovyšetřili, protože měl nastat konec světa, nebo jak to říct, že to jako, jsme to tlačili. Jako jo, no. Tím, že prostě Ozdrev se pak jako nechal chytit a tím, že věděl, že už to bude ve středu, tak to bylo takový jako hodně pušovaný, aby se to stihli. A my jsme vlastně zjistili, teďka nevím jak, jakože teďka si nespomínám, že vlastně jak fungují míňavci, jo, a potom, že chcou do té rady, tak už jsme šli rovnou jakože do té radnice. Jo, no, a tam to vyvrcholilo, no. No jasný, no, tím se to jako fakt jako hrozně přeskočili. Samozřejmě tam takový ta jako otázka byla s tím, že jsem nechal prostě Sozdrva udělat jako měňavce, čím se tak jako spousta věcí jako zkomplikovala a zároveň vás jako strašně posunula. To bylo samozřejmě, to jsou prostě jako různý rozhodnutí, které já udělám jako na místě, který... Takhle, já prostě se ty věci jako snažím často řešit jako improvizačně a já to nechci mít všechno jako rozplánovaný do toho. Mě prostě jako baví a mám hrozně rád jako řešit ty situace takhle, že sám nevím. Jo, proto jste si mohl jako všimnout, že jsem některé věci řešil i tak se jako hoďte, jak to dopadne. Jo, že to nebylo jako čistě moje rozhodnutí, ale že vlastně jsem se přizpůsoboval tomu, co padlo a to jako baví na tom mě, no, takže... Jo, to se mi líbilo taky, ta náhoda. A pak se to občas zvrtlo úplně jiným směrem, než jsem chtěl, no. Jo. Jaká byla vlastně cesta toho měňavce do toho druhýho? On šel, že jo, v té hospodě sejmul nějakého toho hobita, nebo co? On sejmul toho hobita, ale ten hobit nebyl správnej. On nechtěl hobita, on chtěl toho druhýho, protože jeden z nich byl vyšetřovatel královské patroly. Jo, takže to by byla jako cesta hobit, pak ten člen královské patroly a pak by se dostal k Orinovi. Jo, a tím, že oba dva prostě vylizali z kanálu, jak to tam Ozdrev prolizal, tak oni prostě z technologie prolezli to a měli nějaký info, že jo. Takže tak. Tam jako mělo být jako velký halo prostě s tím, že to zatím stojí ten starý Manfred, ale to tak jako vlastně celý to tak jako vyšumělo docela, no. Jako to finále celkově 6 a 7 rozhodně nebylo prostě tak silný jako v té jedničce, no to víme. Ale zas...
asi mi došla už mozková kapacita na to mít nějaký úplně plot twist, který by všem jako úplně padla by huba. A to nemůže být přece v každý kampani plot twist nějaký, to by byla pak už nuda, že jo, kdyby, prostě to už bys pak vždycky jenom čekal, že na konci se ukáže, že někdo je takový a makový, to by prostě bylo už jako o ničem pak, by nebylo ono. Za mě dobrý konec. Já jsem třeba... No, povídej. A ještě se zeptám, ten mladý Manfred, ten teďka bez nohý, tak jakože pro svého otce pracoval normálně jako ze své vlastní vůle, nebo... Jo. Dá se říct, že jo, ale samozřejmě byl to posera, takže on pak jenom jako zbalil prachy a vypadnul. Otce tam nechal, protože tahat sud nechceš prostě, no. Pokud se nejedná o sud piva, o nějakou party. OK, takhle, za sebe. Já si myslím, že tohle bylo poslední hraní Rudý Manticory. Samozřejmě nikdy neříkej nikdy. Je možný, že se někdy ještě vrátíme v nějakém one-shotu nebo v čemkoliv, možná v dalším. To já jsem původně třeba přemýšlel i o nějakým ještě prequelu, ale vzhledem k tomu, že toho máme jako fakt hodně a v hlavě máme spoustu jako jiných nápadů a chceme si zkusit jiný systémy a tak, takže já si myslím, že tohle je úplný finále Rudý Manticory a s našima vyšetřovatelema se pravděpodobně už nesetkáte, s hráčema se samozřejmě setkáte v jiný Mantikoře, stejně tak se mnou. V jiný Mantikoře, třeba v růžový Mantikoře. Já jsem řekl v jiný Mantikoře, v jiný hře jsem myslel samozřejmě. Chtěl si říct kampaň, ale je to Mantikora. A jo. Jsi ti zadala pod kůži. Já jsem to tak trochu čekala, proto jsem tu Ametrin takhle to vyhnala z Jarpic. A i když to by bylo prdel teďko nekontát. No dobře. Ne. Mě zase něco napadá. Ne, samozřejmě, že ne. Tak jo, já myslím, že tenhle pokec bude krátkej, protože tím, jak to bylo přímočarý a jednoduchý, tak vlastně tady nemáme moc ani co rozebírat. Já samozřejmě ještě zmíním třeba to finále v tom kostele, tak já tady mám rozepsaných prostě 20 lidí a já jsem myslel, jako, že tam prostě bude celá Rudá Mantikora, přijde tam i patrola a budu se házet 20 stěnkou, na koho on bude útočit a tak, ale vlastně vy jste ho úplně jakože jste ho fakt úplně jako rozjebal, jako úplně pohoda, že? Můžu se zeptat, kolik měl životu, nebo to neprozradíš? Rozhodně měl míň, než jste mu prostě dali, ale tak, aby to aspoň trošku mělo nějaký jako feeling, tak jsem to jako aspoň pár kol nechal, no, protože samozřejmě, ještě sám posvěcení drápy udělali svý, no. No, já úplně idiot, ještě řeknu posvěcení drápy, ještě prostě 3 útoky takhle vysoký, to jako úplně... To sám sebe jsem úplně zabil v prvních... To jo, ještě ta imunita. No. Ale jako zůstaly 4 životy, že jo, takže... No, jo, mám šťastný. Ještě jeden útok a třeba to bylo celý hajzlu, protože náš tank by šel do hajzlu, že jo, a co by potom bychom tam dělali, jako... A to já jsem jako nevěděl, že jo, kdyby to řekla hned, tak já bych třeba ještě jako nějaký kolo nechal, že jo, aby to bylo zajímavý, ale takhle to prostě bylo. Tak já bych si stejně vypila ten lektvár jako místo útoku, takže teoreticky by jsme jeli znova. Byl bych zdravý. Třeba by tě nenechal si vypít lektvár. Třeba ne. A třeba by ti padly špatné čísla. Jo. Mimochodem, jak chceš pít lektvor, když máš takovýhle drápy? No. Prostě to nejde. Tak by se odšpuntovala. Zubama. Takhle. Ona by to vzala ten flakonek, co by ho sežrala. To jsem to chtěl říct, no celý s tou lahvičkou by to tam sežrala a je to. No tak jo, nemusí to být dlouhý pokec. Já jenom teda zakončím ještě znova, budu se opakovat, ale ještě jednou díky moc, že jste to hráli se mnou. Díky moc za to, že jste byli skvělí, mě to s váma hrozně bavilo. To zní, kdyby se s váma loučil, my se samozřejmě potkáme u jiných her. Já jenom prostě jako ta Mantikora prostě je srdcovka, víme, že ta jednička byla super, já se přiznám, že si občas prostě nějaký díly pouštím úplně jako random jen tak, v finále třeba jedničky si pouštím jako občas jenom prostě, třeba se dám v oběd a komu si pustím prostě finále jedničky, jenom jako, že poslouchám rád sebe, prostě samozřejmě. Já jsem si dneska pustila vánoční vanču přes den.
asi, takže... A ten už jsem si pustila tak po čtvrtý, mě se to strašně líbí. A nekoukala jsi dneska na to IVZko? Ne, nekoukala. To bylo včera? Včera, no. Ne, to bylo dneska jsem ho dodělal. Dneska. Jo, tak to bylo do polku, ale jako já jsem to trošku přeskakovala, to IVZ, to bylo 3hodinový, to jsem fakt jako nedávala. To spoilery, to je hrozný. Jo, kdybyste chtěli vědět, co to je IVZko, tak si... Pokud koukáte tady na to, tak si počkejte na příští týden, protože příští týden vychází první epizoda IVZ, více info později. I když možná už jste zahlídli nějaký naše videjka, který upoutávají právě tady na tu kampaň. Hráčům jsem poděkoval, díky Flambergu za tvůj přínos pravidel dračí hlídky, jak jsme všechno tím rozbíjel, za to ti opravdu děkuju. Samozřejmě Nemáš zač? díky za Oze osobitýho, ten byl skvělej. Povídej, Lázlo. A naštěstí, jakože ty pravidla jsou dvousečný, že si aj pletl bič na sebe. No, je to To pravda. nevadí, samozřejmě. Je to pravda. Jsem masochista. Samozřejmě Ametrin děkuju za jedničku, že do toho vůbec že ho šla a to, že souhlasila s tou proměnou. Danteli, díky za Lázla, ten byl skvělý. Jakože Killy byl dobrý, ale vlastně mi se líbilo mít takhle v týmu toho rozesírače. To mi přišlo takový jako zajímavý. Já měla radši. Já musím třeba říct, jak mě bavil Biggie, tak vlastně Alerius mě jako taky hodně bavil. Ten přišel tak jako úplně skvělý, to jsem se jako dost zamiloval. Mě strašně bavila jakože konverzace mezi Aleriem a Lázlem, to bylo úplně jako... Tak a teď už zbývá jenom poděkovat vám divákům, já už jsem vám děkoval v tomto videu, takže díky, je to vaše a pak už to vypínáme. Tak vy už máváte dobrý, tak jo, tak se mějte fanfárově, vidíme se Jsme to příště. nepochopili. Adios, čau. Páčko.